Nyní bych požádala pana Jana Teplíka za Demokratickou stranu zelených. Dobrý den. Mnohé z toho, co vlastně bych chtěl říct, to už tady řekli další řečníci přede mnou a řekli to určitě mnohem lépe. Já teda vlastně na tomto shromáždění zastupuji výzvu Demokratické strany zelený, která vyzývá vlastenecké neparlamentní strany, občanské hnutí ke spojení svých sil do voleb, do parlamentních voleb roku 2017, tak abychom společnými silami dokázali změnit dosavadní probruselskou politiku České republiky. Tato myšlenka je v podstatě i základní ideou Aliance národních sil a je proto logické, že svou účastí podporuji také stanovisko Aliance vůči České televizi. Cílem této demonstrace je ukázat, že nejsme spokojeni s prací naší televize. Opakují naší veřejnoprávní, protože je i naše. Že si neplní řádně své poslání, pro které byla založena. Že by se na této demonstraci něco zásadního změnilo, že by se zlepšila politická vyváženost a objektivnost zpravodajství České televize, tak tomu moc nevěřím. Pouze volby mohou přinést změnu a proto je nutná volební spolupráce všech vlasteneckých sil a to mimo jiné znamená také především posilovat činnost a aktivitu Aliance národních sil. Děkuji za pozornost.